Dobrý den. Je naše země opravdu bezpečná a bude tomu taky v budoucnu? V pořadu XTV Nebezpečně odpovídají hosté na otázky typu, jaké hrozby nás čekají dnes a zítra? Co pro naše bezpečí může udělat stát? Co pro něj můžeme udělat my sami? A naším dnešním tématem je kybernetická zranitelnost zdravotnických zařízení. A ve studiu se mnou sedí člen bezpečnostního výboru a člen stálé komise pro kontrolu činnosti Národního úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost, poslanec KDU-ČSL Jan Bartošek. Dobrý den. Děkuji za pozvání a dobrý den. Pane poslanče, dnes jsou všechny informace o pacientech v počítači. Jak spadne počítač, tak je doktor naprosto bezradný, protože nemá to kde vyčíst. Sama jsem to zažila na vlastní kůži. Nebylo bezpečnější, jistější, když dřív ty informace byly na papíře? Tak samozřejmě, že byly. Úplně nejbezpečnější je, když máte informace v hlavě a nemusíte je nikde archivovat. Ale to je stejné, jako kdybyste se mě ptala, jestli je lepší dnešní stav, když máme tiskárny anebo cyklostyl. To prostě je cesta, která už nejde vrátit. Data budou sdíleny a budou sdíleny ve virtuálním prostoru a my jsme zodpovědní hlavně za to, aby jsme je zabezpečili před zneužitím a jejich únikem. No. O tom to dneska je hlavně. No a myslíte, jsou nějaké nemocnice, které třeba mají ty informace jak na papíře, tak i samozřejmě v počítači? Že to zálohují na tom papíře? Tak každý, kdo má svého obvoďáka, tak ví, že se zdravotnická dokumentace dneska stále vkládá do karet. To je realita. Ale je potřeba říct, že řada opatření, vyšetření nebo případně operací se děje tak, že nemocnice mezi sebou sdílejí tyto údaje a přeci jenom je lepší a rychlejší je poslat přes internet, než je posílat v papírové podobě. To znamená, ten směr je správný, informace jsou rychlejší, dostupnější, ve lepší kvalitě, to znamená, je to v pořádku, ale samozřejmě všechno má své proti a to je nebezpečí úniku citlivých dat, které se týkají našeho zdravotního stavu. To jsou v podstatě jedny z nejcitlivějších údajů. A právě zdravotnické instituce se staly v posledních měsících terčem útoku hackerů, například Fakultní nemocnice Brno, Nemocnice Benešov, Psychiatrická léčebna Kosmonosy. Proč hackři útočí na nemocnice? Co z toho mají? Tak útoky se dějí nejenom na nemocnice, to je třeba si uvědomit. Ale samozřejmě každý z nás mnohem citlivěji vnímá informace o úniku dat z nemocnic, protože nikdo nechce, aby si lidi na internetu četli jeho anamnézu, zdravotní stav, jeho nebo jeho dětí nebo jeho manželky. Samozřejmě to jsou velmi citlivá data. A já si myslím, že to je mix všeho. Jedno jednak o určité, řekněme, uživatelské nekázni, kdy se může otevřít mail, který má neznámou přílohu a tím se otevře brána. Je to o dostatečném nebo méně dostatečném zabezpečení nemocnic a hlavně se ukazuje v praxi, že jsme podcenili jednu věc a to je vybudování oddělených systémů od internetu. V okamžiku, když sdílíte společný prostor, váš počítač a internet, to riziko, že se do něj někdo zvenku podívá, je poměrně vysoké. Ideální stav by bylo, kdyby nemocnice měly svůj vlastní systém, který by sdílel ať už laboratoře, přístroje, informace o pacientech a ten by byl oddělen od internetové sítě, že by to spolu nekomunikovalo. Po případě by byl vytvořen systém mezi nemocnicemi, které by spolu komunikovaly opět odděleně mimo internet, protože v okamžiku, když máte tento systém přímo napojen na internetovou síť, tak to riziko tam prostě existuje, že vás dřív či někdo, nebo později někdo nabourá. A proč to ti hackři dělají? Těch motivů je hodně. Někdo to jen tak zkouší, někdo to dělá vyloženě jako zločineckou aktivitu, že po vás chce výpalný, že vás vydírá. Data jsou samozřejmě možné obchodovat, to znamená zjistíte citlivé údaje, ty pak přeprodáváte. A je potřeba si uvědomit, že když zjistíte, že vás někdo napadl, tak je to ještě pořád ta lepší varianta. Jak to? No, protože víte, že vás někdo napadl, víte zhruba nebo časem odhalíte, jak se to stalo a uděláte nápravu a ten systém zabezpečíte. Ale jsou známy případy, že se vám někdo prostě do systému dostane a řadu měsíců se dívá, co se vlastně děje. To znamená, sleduje, kam posíláte maily, jakým způsobem komunikujete, jaké webové stránky navštěvujete,
a je schopen monitorovat činnost té instituce. Ať už se to týká nemocnic, ministerstva zahraničí nebo kohokoliv jiného. Samozřejmě, čím jste zajímavější člověk, tím větší důraz na to, aby na vás se někdo koukal, věděl, co děláte, o to ten větší zájem je prostě. A jaké jsou výsledky policejního vyšetřování? Chytla nějakého hackera, který zaútočil třeba právě na ty nemocnice? Jaké máte informace? To jsou všechno živé věci, živé spisy a informace z nich nemám, nedisponuju tím. Ale já doufám, že policie byla úspěšná, protože vždycky, a čerpám jenom z veřejně dostupných zdrojů, tak se vychází z toho, že ta linka vedla k některým serverům, například proruským, nebo v oblasti bezpečnosti například pročínským, nebo severokorejským, ale zatím ty věci jsou živý, to znamená, nedokážu na to odpovědět. No a ví se, odkud třeba přicházejí právě ty útoky na zdravotnická zařízení? Znovu říkám, bavme se o tom, zda to je cílený útok, a nebo to je souhra náhod a okolností. Počkejte, vy myslíte, že nemocnice v Brně, nemocnice v Benešově, Kosmonosy, že by to byla souhra okolností, že by to nebylo cílené? Znovu říkám, že nejzranitelnější je lidský prvek. To znamená, může to být o tom, že si někdo vyhlídne nějakou nemocnici a tu zrovna chce na ní se zaútočit. A nebo je to o tom, že útočník rozešle sadu škodlivých mailů se škodlivou přílohou na řadu příloh a čeká, kdo se do té pasti chytne. To znamená, tam je potom potřeba rozlišovat, jestli je to o tom, že si někdo vybere 5 institucí a čeká, kdo se lže, anebo jestli chce data konkrétního člověka nebo konkrétní nemocnice. Tady v tomhle ohledu se můžeme bavit o tom, že jeden z nejbezpečnějších systémů, jak se ukazuje, mají banky, protože samozřejmě druhé nejcitlivější pozdraví jsou samozřejmě peníze, finanční toky. A banky do toho investují nemalé prostředky, aby ochránili data svých klientů a jejich peníze. To je naprosto v pořádku. A ukazuje se, že ve veřejné správě a ve zdravotnictví budeme muset udělat to stejné. Že bezpečnosti budeme muset zaplatit. Ano. Je tedy zakopaný pes v tom, že ty nemocnice nemají na to, aby kvalitně ochránili svá data? Něco je o penězích, něco je o lidech a něco je také role státu. A já jsem přesvědčen, že stát by měl mnohem víc řadu institucí supervidovat a požadovat, aby byly ochráněny jejich data, zvlášť co se týká například kritické informační infrastruktury státu, protože to je otázka i národní bezpečnosti. Proč banky mají tak skvělé systémy a zdravotnictví, které je přeci taky nesmírně důležité, takové systémy nemá? Věc je poměrně jednoduchá. Ne, že by se bankám úplně vyhýbaly některé věci, co se týká úniku dat. Ale je jisté, že když instituce opakovaně nedokáže ochránit svoje data, potažmo peníze, tak se stává nedůvěryhodnou a ty klienti jdou potom jinam, kde ví, že se ty data ochrání. Ohledně zdravotnictví těžko si vyberete nemocnici v Českých Budějovicích nebo potom v Ostravě. Je to také otázka místní příslušnosti a možnosti někam dojet k tomu ošetření. Takže tady je to otázka role státu, který by mnohem víc měl dávat peníze na kybernetickou ochranu nebo ochranu IT systému a dat klientů. Jasně, o tom to je taky. Vy jste tady na začátku rozhovoru zmínil, že by bylo dobré pro ty nemocnice, aby si oddělovali ty informace. Dělají to? Některé ty nemocnice? Dá se říct, že prakticky tímto systémem plošně nedisponujeme a netýká se to opět jenom nemocnic. Já si dovedu představit, že například i státní správa by měla mít svůj vlastní systém oddělený od internetu, ministerstva a další. To znamená, tato infrastruktura chybí a měli bychom ji do budoucna vybudovat, postavit, zainvestovat. Je to něco podobného, jak teď všichni zažíváme s koronavirem, kdy jsme si všichni zvykli, že bezpečnost se tak vlastně jako sama děje, že tady máme desítky let míru a žádného ohrožení. Úměrně tomu jsme změnili své uvažování o světě, tvorbu zákonů a rozhodli jsme se, že rozhodující pro nás bude zisk a nejnižší cena. K čemu to vedlo? Veškerou výrobu ochranných prostředků jsme převedli do Číny, výrobu léků jsme převedli do Číny. A najednou jsme v situaci, kdy potřebujeme ochránit sami sebe a nemáme to, kde vyrobit.
samozřejmě já obdivuju a oceňuju zručnost Čechů, protože jsme se opět prokázali jako národ, který je neskutečně schopný a šikovný a za to všem děkuju. Ale ukazuje se do budoucna, že budeme muset prostě tu bezpečnostní situaci znovu přehodnotit, ať už v oblasti kyberbezpečnosti i jiných, protože budeme-li chtít žít v bezpečném prostředí, budeme do toho muset dávat mnohem víc peněz a připravit se na to, že nejlevnější varianta není vždycky tu nejlepší.